Vítám vás u dnešního dílu Reflektoru. Dneska si posvítíme na téma digitalizace. A zejména digitalizace v Estonsku, kde mají digitalizační zázrak. Ten rozdíl mezi Českou republikou a Estonskem je v tom, že Estonci si můžou vyřídit téměř každou službu přes internet, s výjimkou manželství a rozvodu. Ale ani to už není pravda, protože nově už se člověk může oženit i přes internet v Estonsku. Nestalo se to ovšem samo. Na konci 90. let Estonci začali s digitalizací a ty dva největší milníky se datují kolem roku 2000. Jednak je to jejich občanka s čipem, která umožnila každému člověkovi elektronicky podepisovat všechny dokumenty, a jednak je to systém X-Road. Systém X-Road je sběrnice, na kterou se navěšují všechny informační systémy státu. Když potom potřebuje nějaká aplikace nebo systém údaje, tak si je získává přes systém X-Road. To se samozřejmě nestalo ze dne na den. Jenom vývoj toho systému X-Road trval 4 roky. Ptáte se samozřejmě, kdy bude takováhle digitalizace i u nás v České republice. My, když jsme nastoupili na ministerstva, máme ministra pro digitalizaci, který tehdy neměl ani vlastní ministerstvo, ale má pod sebou jenom pár lidí na kabinetu, na úřadu vlády, tak nebyli v podstatě žádní lidi, kteří by se věnovali digitalizaci. Byly dva odbory na ministerstvu vnitra pod Vítem Rakušanem nebo tehdy předtím pod panem Hamáčkem, ale nebyla žádná centrální autorita, která by digitalizaci řídila. Naproti tomu v Estonsku mají několik různých agentur, nebo oni říkají IT houseů, kteří se starají o tu digitalizaci. Jednak je to agentura RIA, která je pod ministerstvem hospodářství a telekomunikací, agentura RIG, která je pod ministerstvem spravedlnosti, a mají asi 7 velkých IT houseů. Jenom ten RIG, protože já se věnu ministerstvu spravedlnosti, tak ten RIG, který je pod ministerstvem spravedlnosti, tak ten zaměstnává 250 lidí, kteří se starají o 80 informačních systémů. I dneska, když se bavím třeba se soudci nebo státními zástupci, s úředníky, kteří pracují na soudech, tak my těch systémů máme asi 60, akorát ty systémy na těch soudech mezi sebou nespolupracují. Takže samozřejmě to vytváří obrovské množství zbytečné práce. Zatímco tady, když mají svůj IT house, který se stará o to, aby ty systémy fungovaly dohromady, tak těch 250 lidí zajišťuje, že ty systémy si tahají informace ze sebe navzájem právě přes tu sběrnici X-Road. A ono se často mluví o takové představě, že přijde vicepremiér pro digitalizaci a udělá jednu velkou digitalizaci. Ale to platí jenom do určité míry, protože i v tom Estonsku digitalizaci dělá každý rezort. To znamená, mají sice lidi, kteří to koordinují, ale to neznamená, že to centrální pracoviště bude dělat všechno pro jednotlivé rezorty. Tam musí dojít ke změně fungování a myšlení na každém z těch rezortů. To je věc, kterou na konferenci k e-governmentu zdůrazňovala i Kaja Kallas, což je estonská premiérka. Říkala, že skutečně je to v hlavě těch lidí, kteří pro stát pracují. Není to jenom o tom, že nasadíme novou technologii, je potřeba tomu přizpůsobit i celé fungování a myšlení. Pojďme se podívat na to, jaké nové služby českého e-governmentu nás čekají. Jednak je to e-dokladovka, to znamená doklady, které nebudu muset nosit ve své peněžence, ale budu je mít nahrané v mobilu. A budu je moc ukázat a pomocí QR kódu se ověří, že ty doklady jsou skutečně autentické. To je věc, ve které úplně tak za Estonskem nezaostáváme, protože Estonci to dneska ještě taky pořádně nemají. Používají tu svoji čipovou kartičku. Ale aktuálně se to snaží okopírovat od jiné země, a to od Ukrajiny. Ukrajina totiž díky tomu, že dostala spoustu peněz na vývoj digitálních služeb a také, že ji poměrně tlačila válka, tak aby dokázala jednoduše třeba rozdělovat peníze na podporu lidem, kteří byli zasaženi nějakou bombou, tak Ukrajina už ty e-doklady nasadila a už to tam funguje. A teď se Estonci a Ukrajinci baví o tom, jakým způsobem to převezmou. Takže i tuto službu budeme mít nově v České republice. Ta druhá věc, která se plánuje, tak je aplikace, v podstatě portál občana v našich mobilních telefonech. Všechny služby, které jsou teda dneska na portálu občana, což teda je potřeba říct, že opravdu jsme zdědili situaci, že těch služeb tam není mnoho,
tak tyto služby a všechny budoucí služby budou dostupné v aplikaci v jednoduchém rozhraní. To je taky věc, na které Estonci pracují, takže zase není potřeba si říkat, že jsme v tomhle tom nějak moc zaostávající. Oni mají ten e-government, který funguje hlavně na těch počítačích a teď se postupně taky přesouvají na ty mobilní telefony, tak jak se společnost vyvíjí. Na pozadí samozřejmě se bude dít spousta dalších věcí, které nebudou úplně tak vidět, ale které jsou důležité pro to, abychom mohli budovat moderní služby. Je to standardizace digitálních služeb, aby byly přívětivé, uživatelsky jednoduché. Je to samozřejmě vývoj nových služeb, protože tu máme zákon o právu na digitální službu, který jsme prosadili v minulém volebním období a podle něho má občan právo každou službu využívat digitálně, elektronicky. Ale ty služby samozřejmě rezorty, které mají vyvíjet, tak leckdy mají zpoždění, leckdy to nemají úplně pořádek, nebo to nemají propojené s tím centrálním registrem, takže i na tom se bude v pozadí pracovat. A všechny ty služby si budou procházet hodnocením, tak abychom zajistili, že skutečně budou uživatelsky přívětivé, aby to nebylo každý pes jiná ves. Vedle toho se bude pracovat tento rok i na mandátním registru, aby skutečně bylo někde zaznamenáno, za koho můžu činit elektronické úkony. Že rodiče mohou činit úkony za svoje děti, manželé se můžou v běžných věcech zastupovat navzájem a to bude všechno obsaženo v tom mandátním registru. Logicky přichází v úvahu otázka, jak hodnotit, jestli je e-government úspěšný. V Estonsku používá elektronickou identitu, kterou tam poskytuje stát, přes 60% občanů pravidelně. Většina dokonce v posledních volbách, které v Estonsku byly, volila elektronicky přes svůj občanský průkaz. To je naprostý unikát na celém světě. V Česku máme taky elektronickou občanku s čipem, ale využívá ji naprosté minimum lidí. Stejně tak mobilní aplikaci, která umožňuje se přihlašovat pomocí mobilní identity do různých služeb státu, využívá pořád poměrně malý počet lidí a dokonce to není ani možné porovnat, protože nemáme jednotný identifikátor každého občana. Máme to decentralizováno v každé službě, máme v vozovkách jiné číslo, to rodné číslo, se kterým máme teď v poslední dobu trochu problémy, protože se mělo nahrazovat, tak v Estonsku to funguje tak, že každý člověk má svoje jedno číslo a to se používá napříč všemi službami. To má svoje výhody, samozřejmě je to jednodušší, ale i nevýhody, pokud třeba dojde k úniku nějakých dat. Což se mimochodem v Estonsku taky kdysi stalo, protože unikly osobní údaje z bankovních systémů a ze systému státu, které byly propojené a kolovalo mezi lidmi CDčko, kde byla spousta osobních údajů, byl jsem se na ně podívat v muzeu. Mimochodem, pokud se ptáte, proč zrovna mluvím o tom Estonsku, tak já jsem v poslanecké sněmovně předsedou skupiny přátel mezi Českou republikou a Estonskem, proto jsem navštívil Estonsko, setkal jsem se tam s několika členy parlamentu a mluvili jsme o tom, čím si můžeme mezi Českou republikou a Estonskem pomoci. A pokud vás zajímá více o estonském e-governmentu, tak se podívejte na můj článek, který mám na blogu Seznam Media. A já se na vás těším u dalšího dílu Reflektoru.